Ahoj, dneska se podíváme na nějaký důvody, proč je skvělý být architektem. Pokud vás napadnou nějaký další, tak se určitě podělte do komentářů a užijte si video. Mezi první a fakt velkou výhodu vidím to, že si architekt může navrhnout vlastní dům. To je věc, na které nejenom, že trošku ušetří peněz, času to si myslím, že ne, a času peníze, takže ve skutečnosti ani těch peněz. Každopádně je určitě skvělý, že si to může sám vymyslet. I když je to fakt těžký vymýšlet pro sebe něco, protože člověk ví, jaký jsou možnosti, kolik co stojí, ví, že on má třeba nějaký omezený rozpočet, takže je z toho pak nešťastný. Ve výsledku to teda možná nemusí být úplně tak skvělý navrhovat sám pro sebe, ale skvělý je prostě ta možnost, že to můžete udělat, že si potom můžete dohlížet na ty věci, můžete, nebo víte, co vlastně od celého toho procesu můžete očekávat, k čemu se vlastně pojí další výhoda, protože je skvělý být architektem, že víte, jaký je celý ten proces stavby domu. Víte, že to není jenom to, že si vyberete pozemek, potom uděláte nějaký projekt a stavíte, ale že tam je spousta částí, které jsou fakt důležitý. Třeba architektonická studie, víte, co to je, jak moc je to důležitý, že to je vlastně mnohem víc důležitější než potom ten samotný projekt, protože ta architektonická studie určuje to, jak potom ten váš dům bude vypadat, jak se v něm budete cítit a podobně. A můžete se připravit na to, jak bude probíhat celý ten proces schvalování toho domu, víte, co můžete očekávat, čemu se třeba trošku nějak jako vyhnout, aby to šlo rychleji, abyste se nezdrželi tak dlouho v tom procesu. Líp chápete, proč vám třeba něco nechcou povolit, nebo budete to už vědět dopředu, takže se na to můžete nějak připravit a ten dům svůj si tomu nějak prostě přizpůsobit, aby ten konflikt tam potom nenastal. A celý ten proces může proběhnout mnohem hladší, mnohem lépe, tak to řeknu radši, mnohem lépe, než když o tom vlastně vůbec nic nevíte a pak se jenom rozčulujete, že tam se to zdrželo o 3 měsíce, tam o rok a tam mi to nechcou povolit a podobně. Takovou výhodou si myslím, že je i to, že architekt má většinou i cit pro estetiku, takže mu jdou lépe nějaké grafické věci, to je fakt blbost, ale prostě, že mu jde líp nějaká grafika, že má prostě nějaký to estetické cítění, to se může třeba odrazit, nevím, v módě, jo, nebo v nějakém celkově jako životním stylu, že jde třeba víc po praktických a funkčních věcech, než po nějakých blbostech a podobně, ale to možná neplatí úplně u každého. Výhodou, která se pojí s běžným životem, je to, že se dokáže dobře orientovat v mapách. Protože když někam cestujete, tak nechcete prostě neustále hledět do mobilu nebo do nějaké papírové mapy a neužívat si okolí, ale chcete tam mrknout jednou a pak už být orientovaní. Což podle mě architekt zvládne, nebo měl by, protože s mapama pracuje vlastně denně. Takže by to pro něho neměl být nějaký problém a dost mu to může potom ulehčovat život. Jako další výhodou velkou je určitě to, že dokáže třeba odhadnout skutečnou hodnotu nějaké nemovitosti. Když si kupuje dům nebo byt, dokáže i třeba za škaredýma fotkama nebo za momentálně nefunkčním domem vidět nějakou hodnotu, dokáže to správně posoudit, nemusí se spolíhat jenom na to, co řekne realiťák, protože si dokáže ty věci ověřit. Nejsou mu cizí pojmy jako územní plán, katastrální mapa, dokáže si najít ty věci, ví, co v nich hledat a nemusí být potom překvapený, jako co zjistí až potom, co to koupí a nemusí se bát toho, že by tam potom nešlo třeba něco postavit a podobně. Dokáže si teda udělat i nějakou novou dispozici bytu, tak aby mu vyhovovala, ví, jaký jsou tam ty možnosti a nemusí si následně stěžovat, že něco jako nejde, protože to mohl prostě posoudit už dopředu.
Pak tady v těch výhodách mám takovou sekci, kterou bych nazvala urbanistickou asi. A to je to, že architekt mnohem víc chápe a rozumí problémům, které jsou třeba ve městech. Nebo problémům. Jako někdo třeba na nějaké věci nadává, někdo může nadávat na to, proč jsou tady všude jednosměrky, proč omezují parkování v centrech měst a podobně. A architekt tyhle věci chápe, proto si na ně jakoby třeba taky může trošku stěžovat, ale rozumí tomu, proč to tak je. A taky architekt vlastně s tím je spojená ta další výhoda, že architekt si potom dokáže mnohem víc cenit takových těch funkčních věcí, které ostatně ani nenapadnou, jako třeba dobře vyřešený vstup u domu, nebo hezká ulice, kde je dobře vyřešený parter, nebo funkční náměstí. A nechodí těmito prostory jenom tak, že se mu tam prostě líbí, ale raduje se i z toho, že to vlastně funguje, že se zrealizovalo něco, co nejenom, že je hezký, ale fakt i funguje a vlastně má dvojitou radost těchto věcí, což je prostě skvělý. S tím je spojený i to, že chápe, jak moc architektura ovlivňuje naše běžné životy. Jak moc prostě architektura je velký pojem, protože architektura je úplně všechno kolem nás. Architektura je jak interiér, to znamená ráno vstanem a první, co vidíme, je prostě část architektury, která se nazývá interiér. Pak vyjdeme z domu a jdeme do ulice, což už je prostě nějaký další celek. A když se pohybujeme po městě, tak se dostáváme až do urbanismu a všechny tyhle celky nás strašně ovlivňují. To, jak každý ten detail je vlastně dobře vymyšlený a propracovaný, jak navzájem všechny ty celky spolu působí, tak nás to strašně ovlivňuje. Ovlivňuje to, jak se cítíme, takže jako nějaké naše duševní zdraví, fyzické zdraví, ovlivňuje to naše vztahy, jak k nám samotnému, tak i k okolí a k tomu prostředí, kde bydlíme, protože když je hezký to prostředí, tak se nám tam líbí, mnohem jako máme lepší náladu, pak se nám všechno víc daří, máme úplně úspěšný život a podobně. Na druhou stranu, když jsme v nějakém prostředí, kde není moc dobrá bezpečnost, kde jsou různý zákoutí, je to tam špinavý, úzký, špatně průchozí, je tam tma a tak to prostě nabaluje takový ty sociálně slabší skupiny obyvatel, je tam zvýšená kriminalita, jak už jsem říkala, ta bezpečnost, člověk se tam prostě necítí dobře a tím upadají všechny ty další složky v jeho životě. Proto je vlastně takovým posláním architekta každý takový problém dělat lepší a lepší, snažit se tomu vyvarovávat a dělat prostě svět krásnější, aby jsme se všichni měli líp. Architekt teda potom chápe, jak moc je vlastně architektura odrazem politiky, společnosti, děním té společnosti, ekonomice a podobně. A jako takovou poslední výhodou může být to, že profese architekta je považovaná za něco váženého. Že architekt měl vždycky docela vysoké postavení, až v historii. Teďko si myslím, že to celkem pokulhává, že se význam té architektury a vlastně důležitost samotného architekta docela utlačuje, což mi přijde, že je fakt velká škoda, protože podle toho potom vypadá ta architektura. Ale když to tak nějak zobecním, tak asi to jako je pravda. Když jsem se ptala kamaráda, co mu přijde jako výhoda na tom být architekt, tak mi říkal, že právě tady to, že si ho váží, že k němu mají respekt, že když řekne, že je architekt, tak všichni úplně wow, to musí být úplně těžký a podobně. Nevím, jestli to tak má úplně každý. Každý toho asi vnímá trošku jinak právě v závislosti na tom, jak moc velký vzdělání právě v té architektuře má. Každopádně nemohla jsem to prostě tady nedat, protože určitým faktem to je, že prostě architekt je podle mě fakt důležitý povolání, jak už jsem říkala, protože architektura ovlivňuje úplně všechno kolem nás. No a to by bylo pro dnešní video všechno. Byla to taková oddychovka a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Dejte mi určitě vědět, jak se vám líbilo, případně nějaký tipy, otázky a podobně pište do komentářů. A já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!